Strana 58, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak budeme počítat dvě rovnice a potom neznáme. Tady sečteme, tady také, ale tady pozor, vynásobíme. Tak první rovnici x děleno 10 je rovná se 90 si opíšu. Já chci vypočítat x, vždycky se počítá neznámá, rovná se pěkně pod sebe 90 krát 10 x se rovná 900, takže já si sem napíšu jenom ten příklad 90 x 10 a zrovna výsledek. Tak to hledám pryč, protože výpočet neznáme, y je vlastně stejný, 90 x 10 rovná se 900. Tak, tady mám x plus y 900, x plus y 900 rovná se 1800, tak trošku to tady vejde se to skoro. Dobře, tak jedeme dál. E děleno 6 rovná se 600. E rovná se a už diktujte. 600 krát 6 rovná se hm? 3600. F rovná se, zezadu násobíme, to známe, 600 krát 10 rovná se 6000 a neznáme. Sečtěte. 3600 plus 6000 rovná se 9600. Tak tady, pozor, tady máme násobit ty neznámé mezi sebou. Tak 30 krát 3 rovná se 90. 30 krát 3 rovná se 90. A teďka 90 krát 90 rovná se 8100. 9 x 9, 81, 1, 0, 2, 0. Tak, podíváme se na řešení. Jo, mám to správně. Tak a jdeme na další stránku. Očekáváte, že už byste měli začít počítat, ale pozor. Hele, Tady je nějaká lumpárna. Na předešlé stránce to bylo samé dělení, a tady nám do toho někdo namí, namixoval násobení. Takže pozor. Z děleno 7 rovná se 70. Z rovná se 70 krát. 7Z rovná se 490. Tak, 70 krát 7 rovná se 490. A tady, pozor, to je 7 krát S rovná se 70, 7 krát které číslo rovná se 70. Takže S rovná se 70 děleno 7, S rovná se, to je 10, takže 70 děleno 7 rovná se 10 a tady Z dělím S. 490 děleno 10 rovná se, rovná se 49. Tak, já než to vygumuji, tak vy už vypočítáte Ečko, jo? Tak dáme se do toho. Takže O rovná se 1000 krát 2 rovná se 100 a teďka pozor dvakrát P rovná se 1000 P rovná se 1000 děleno dvěma, a to se rovná 500 a teďka O minus P, takže 2000 minus 500 rovná se 1000. Pětce. Tak pozor, než tohle budete dělat v učebnici, pořádně si prohlédněte ty rovnice, jo, ono někdy v tom bývá nějaká takováhle kulišárna, tak počítali jsme dobře, protože jsme co, tady nepřehlédli, že v celém cvičení bylo oddělení a tady byl zase starý typ rovnice, který jsme procvičovali někdy dříve.